Běžeš takhle lečko a chodec, jo? Kulečko, postavíš ho velice ošahá, pomotá, kulečky, zuby, jo? Nevím, že jak vypadá, že to měla dneska. Počkejte, byste díci. A to mě spíš, že kdybych věděla, že tady je, tak jsem ani nejedu. A tak kdo? Nebo jen má krku, on tam píše. Kdybych viděla, že tady byli, tak jsem ani nejedu. Jako jo, by si mě odpalkoval, že mě nejlepší kvěno. A tam byla fakt tu dobrý lepší. A on to dal šampin, to půjde do šampin. Uchvěte, vypadí se na to tu mít. A já to šampin. A já. Thank you.